Česko. Intro. Čau lidi, tady jsem já, od Rámrázovo studio. Dneska chci ukázat, co jsem si dneska pro vás připravil, teda co jsem si koupil. No, to uvidíte prostě u Činčongu, všechno nejlepší kvalita prostě. No, tak jdeme na to. Počkat, teď přemýšlím, že můžu někdy natočit ochutnávky. No. Tak, vrhneme se na to. Já si tady sundám brýle. Tak. První věcí, co jsem si koupil, tak jsou tyhle hustý brýle. Vybral v nich jako pravý drsňák, protože, chápete, velký černý zrcadlovky dělají z vás drsňáky prostě. Vidíte, já vám je ukážu, takhle jako nějak vypadají. Jsou teda jako průhledný trošičku, ale to mi vůbec nevadí. No, prostě nedá se nic dělat. Tak tady je odložíme. Pak jsem si koupil úplně nejlepší věc, českou vlajku, takhle, aby to byla česká, nebo nějak takhle, já nevím, protože mám kameru špatně nastavenou. No prostě stála asi 40 korun, byla strašně levná, stála 60 korun, což mi vyjde strašně levný. No, ještě k tomu ty brejle stály 50 korun, takže už si to vemte, už je to nějakých, 60, teda 50, plus 50, nebo 40. To je jedno, budeme to počítat za 50. Je to 100 korun. Myslím, že je to strašně výhodný. Pak jsem si koupil takhle drink. Takhle, jo, takhle. Je to Angry Birds. Počkat, ukážu vám ho. Mám i triko Angry Birds. Tady je. Je strašně dobrý, je teda z příchutí nějakého topiku. Soft drink. Mně to teda strašně chutnalo. Nevím jak vám, ale prodávají ho v Globusu, u Činčongu, pak ho prodávají, v Penny ho neprodávají, v Lidlu, prostě skoro všude. Pak tady je druhá věc, co jsem si koupil taky. Plechovka je to. Páč, já plechovky sbírám, já vám je ukážu potom. Mám tam i britský most. Tohle je druhý. Tak už jsem tady zpátky. Mamka mi volala, jestli jste slyšeli tu Halinu. Nechci kopírovat. Nechci. Tak, teda budeme mluvit o tomhle drinku. Je strašně dobrý. No a nevím, co bych k tomu tak řekl, jako. Tyhle oba dva drinky stály 20, páč jeden drink stál 10 korun. Jako mě to přijde jako dobrá kvalita, protože je to vyrobený asi v Číně, ne. Na Slovensku, vidíte? No. Tak, a teď se vrhneme na to. Počkat, já tady vezmu kameru. Tak. To by si někdy mohl udělat room tour. Tak. Takhle vás si nastavím. Tady pod mám knížky, Deník malýho Basaroutky. Tady mám ty plechovky. Počkej, já vás přiblížím. Tady máte ten hrad, nebo most. Tady máte prostě všechny drinky. Ještě tady. A ještě mám jednu sbírku plechovek, to jsou půllitrovky. Počkejte, tady sundám notebook, kde stříhám videa. Počkej, tady je fotočím, protože jsou na špatné straně. Tak, tyhle plechovky sbíral můj brácha, jo, dobře vidíte je. Sbíral je můj brácha, jako tenhle jsem se vypil já, protože to je iced tea, jak vidíte. No a dneska už to bude asi konec tohoto videa. No, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Tak a mějte se krásně a čus. Uá!